it's not. Ty tam máš zase lízátko. A co to tam máš ještě? Pejska, to je pejsek Davidkovi. Je to pejsek. Haf, haf, ano. Pejska si dostal. Jak dělá pejsek? Haf, ano. Haf, hafíkavi, to máš rád. Tohle tam ještě bylo zase. Zase lízátko, jo. Haf, píska si dostal, viď? Máš takovou radost, píska. Krásné dobré ráno, já vás zdravím u našeho úterý. Jako máme asi nějakých 10:15. My jsme se ráno nasnídali, viď, umyli, dali jsme prát pračku, trošku jsme pouklidili, ale jako musím uklízet ještě dál, protože pořád je tady čurbes. Takže dneska bude mít asi takový uklízecí den. Davidek teďkon tady, když už hledá to lízátko, tak ho musím hlídat. Bojím se, aby mu nezůstalo v puse. Snad ne, no, tak chvilku mu ho vemu. A budeme teda dneska uklízet, Davidkovi. Já musím, až bude malý potom spát nějak po obědě, tak budu muset vyžehlit, protože tam kopu prádla na žehlení, takže budu muset vyžehlit. Teď beru první pračku, budu muset vyprat ještě minimálně jednu, pak možná ještě další s ložním prádlem, uvidíme. No a my půjdeme teď společně s Davidkem uvařit, viď? Protože se teď snažím prostě vařit s ním, uklízet s ním, abych to pak nedělala, když on spí, protože to je potom takhle ta chvilka uteče, když on spí a no a prostě se snažím dělat jako jiný věci, když spí, to třeba vytírám, ne teda jako nějak často, jo, aby to zase nevyznělo, nebo žehlím, to jsem taky teda dlouho nedělala, to bych právě ráda docela udělala dneska, protože tam kupu prádla, ale to jsou třeba dvě věci, které se s ním prostě dělat nedají, ale jako jinak tady běžný úklid a vaření, tak se snažím teď dělat fakt s ním, abych prostě tu chvilku toho jeho spánku dělala jako něco jiného, než tady vařila a uklízela a viď, takže teď takhle děláme všechno společně, Davidka to i baví, viď. Jo. No a my dneska s Davidkem budeme dělat kuřecí vývar. Tentokrát jsem teda koupila takhle tu směs jakoby na svíčkovou, nebo ono je to asi jedno, viď. A jinak potom tam vlastně mám kuřecí maso, se mi ještě rozmražuje teda, tak doufám, že už bude trošku rozmražený. A vlastně kuřecí křidílka. A vlastně místo bujonu, tak tam dávám od Nárinu tady tu směs. Já nevím kolik, tak třeba žičku, žičku a půl. Já vždycky tam dám trošku a potom to ještě dochucuju. Malýmu to úplně jako tolik nesolím. Jmenuje se to teda zeleninový bujon Intenso a Puro v prášku. A chutná to fakt výborně. Viď, Davčoune, ty jsi se do toho pustil už? Tak to jdeme voloupat a nakrájet, viď? No. No, nůž si jeme, máma, ano. Jinak tamhle jsem vytáhla všechny nože a budu to tady muset nějak předělat ty šuplíky, protože vlastně tady máme jenom mé příbory, v prostředním jsou nože a Davidek už došáhne na ten prostřední šuplík a včera se mi stalo, že i ten jeden nůž vyndal, takže mi trošku zatrnulo a potřebuji to dneska prostě přehodit asi teda o to patro vejš, nebo prostě budu muset dát nože asi úplně někam jinam, vůbec nevím jako kam je jinam přemístit. Ale asi budeme muset, no, protože už mám fakt strach, takže to budeme muset nějak vymyslet, Davidku, viď? Zase uklízíš zpátky, jo? Jdem to vloupat a vařit. Vydám si prkínko. Tam přidám žičku tady těch sušených bylinek, který dělala moje mamka. Jsou to prostě
jakoby bylinky do polívky, nevím, co v tom přesně je, nějaký celer. Máme 11:30, Davidek už teď spinká v postýlce, já jsem udávala oběd asi ve 11:15, myslím, no nějak tak před chvilkou. A už to bylo teda pozdě, už ho ani nedojet, prostě jak byl unavený, takže zítra budu muset trošku ještě dřív mu ho dát. Takže nakonec ho tam skoro celý nechal, dala jsem mu mlíko a šel do postele, takže až se zbudí, tak si to potom dojí. Já už jsem teď taky po obědě a jdu se asi vrhnout na to žehlení, i když se mi fakt nechce moc. Tady zase bordel po tom obědě všude, ale to je jedno. No, asi jdu. Máme asi tykon 3 hodiny, Davidek spal asi hoďku a půl, pak jsem se mu snažila znova dát ten oběd, ale stejně ho nechtěl, že dostal kapřičku, teď dostal půlku chleba do ruky, on ho je jenom takhle suchej, jakože ho sní, když mu ho dám suchej, ale když mu ho namažu se šunkou a se sýrem a s máslem, tak sní jenom šunku, sýr a nechá ho, takže jediný, jak do něčeho něco pořádného dostal, tak je dám to suchý, vej. A teďkon vyrážíme na takovou nějakou krátkou procházku se trošku vyvětrat ještě, veď? A teď jsme celý den doma, jo? Jdeme se vyvětrat? Jdeme, veď. Tak my jsme nakonec byli venku docela dlouho, protože jsem volala s mojí mamkou, tak se to trošku protáhlo. A teďkon už je Davidek vzhůru, on totiž na chvilku usnul v kočárku, vej, takže chvilku spinkal, ale pak jenom chvíli, teďko máme 16:30, takže si myslím, že to vyjde asi docela v pohodě, že by mohl kolem 9:00 spát, tak on se prostě fakt snažím, aby chodil spát jako dřív a ne v 10:30, v 10:30. A docela se nám to zatím daří, vej. No Davidek je teďkon jak čuňátko, tam se snaží sám papat. Já se tady pustila do stříhání videa, já jsem ho potřeba nějak na chvilku zabavit, ale myslím, že už to přestává bavit. Tak máme asi 6:30 večer, kluci se teď zase koupou, poslala jsem je zase se koupat. Já si tady ohřívám zbytek té polívky, co bys byl k obědu, Davidek, až si vykoupí, tak taky dostane ještě zbytek, protože k obědu skoro nic nesnět. A i kdyby teda jo, tak si nějak nehraju na to, aby měl k obědu něco jiného než k večeři. Nechci ho takhle rozmazlovat prostě, takže no, prostě dostane polívku zase. A Kuba ten už měl teda knedlíky ze včera, protože zbyly, takže jsem mu je schovávala. Ani jsem se k obědu nedala, protože je má rád a já jsem měla právě k obědu z té polívku. Takže to mám vyřešený, dneska nemusím nic vařit, tak jsem ráda. No a pak už si jenom asi sednem k televizi, budem si na podložce hrát s malým a užijem si už pohodovej večer. Takže se uvidíme se zítra, my jsme měli zítra původně do herničky, ale Davidek má rýmu. A ne, že by mě to vadilo, teda bych klidně s ním šla, ale nechci, aby maminky blbě koukaly, že chodím s dítětem, který má rýmu, protože mě to taky jako docela vadí, když vidím, že ty děti některý nudlají, protože ono potom ty jako rýmy se u těch dětí člověk bavuje třeba 14 dní a je to fakt jako voprus. Ještě ta rýma, prostě když to dítě nemůže dejchat, dobrý je, že už aspoň Davidek jako není kojený, ale když to dítě vlastně je kojený a teď nemůže dejchat a zároveň sál, tak je to fakt jako oprus. A no, ale ono i v noci, že jo, když prostě i dospělí mu je to strašně nepříjemný, takže no, my to vlastně s tím nemáme jako tak hrozný zatím tu rýmu, že je docela v pohodě, i když teda noci jsou šílený, ale to asi není kvůli rýmě, bych řekla, takže se já prostě zůstaneme doma, takže uvidíme, co si teda natočíme, co naplánujeme, pojďme si někam zase na procházku, abychom se trošku aspoň vyvětrali. A uvidíme, mám tady špinavý svetr, ten je dneska nově vytažený ze skříně, ale už od ráda ho mám také zašmudlený, Davidek se na mě s něčím přilepil špina, jsem se špinavou pusou nebo špinavýma rukama, takže jsem zase jak dobytek. No prostě já bych mohla furt jenom prát, žehlit, no to je jedno, já myslím, že to asi všechny maminky znají. Takže se mějte hezky a uvidíme se zítra, tak pa.